Když je v Praze abnormální hic, chodím k vodě až do Měchenic. Měchenická plovárna má krásné okolí, ještě krásnější než bazén v Praze 4 Podolí. Má milá tam se mnou chodívá, chleba s máslem sebou nosívá. A když se jí šipka zdaří, úsměv na rtech má, chleba s máslem... Plavecký areál Šutka, jehož stavba začala už v 80. letech minulého století, bude podle slov radní magistrátu hlavního města Prahy Alexandry Udženije dokončen na konci roku 2012. Přestože je stavba od května v takzvaném útlumovém režimu a tím v ročním zpoždění, tak na magistrátu hlavního města už připravují poslední finanční injekci pro dokončení této pražské Sagrada Familia. Hlavní město Praha tuto stavbu vnímá jako prioritu. My jsme připravili teď některá rozpočtová opatření, abychom dofinancovali tento rok, který nám zbývá zaplatit, byť v rozpočtu na tento rok bylo již 150 milionů. Který bylo utraceno. Práce pokračovaly dál, což je dobře, protože kdyby nepokračovaly, tak by v zimním období vlastně došlo k poškození toho, co již bylo uděláno. Nicméně hlavní město chce tyto závazky do konce roku vypořádat a máme připravenou v rozpočtu na příští rok částku, která by měla kompletně dofinancovat tuto stavbu, protože ji vnímáme jako klíčovou pro občany, pro tuto severní část. Nic tady takového není. A hodně jsme začali dostávat dotazy, kdy to bude hotovo a vidíme, že občané mají zájem o to, aby tady byl bazén, aby tady měl nějakou takovouhle stavbu na relax, takže je to naší prioritou. Ta hloubka je v podstatě proměná, ten bazén je tady 1,20 m hluboký a na konci myslím, že je 1,80 m. Kolik na tom dělá lidí a jaká technika je tady potřebuje? Tak v současné době, jak jsem říkal, stojíme, na tom bazénu nepracujeme, v té špičce to může dělat až kolem 500-600 lidí. Celková cena bazénu Šutka bude přibližně 680 milionů korun a kromě 50-metrového plaveckého bazénu budou mít návštěvníci k dispozici akvapark se skluzavkami a tobogány. V areálu bude také restaurace, sauna a posilovna. Součástí projektu je i kompletní dostavba vodovodního přivaděče, parkoviště, komunikací a přilehlé křižovatky v Čimické ulici. Tak věřme, že už v příštím roce nebudeme za dobrým koupáním jezdit třeba do Měchenic, ale uvidíme se na Šutce. Jiří Vítek, televize Praha 8.